Klášter v Hajku jsem znal dříve pouze z literatury, ze soupisu památek. A vždycky, když jsem jezdil z Kladna do Prahy vlakem, tak jsem se těšil na to, až přejdem do Pavlova. A otevře se před mnou krajina a v dálce uvidím místo tajemné, zajímavé, klášter v Hájku. Někdy v roce 1986-1987 já jsem chtěl vidět nejstarší loretánskou kapli v Čechách a šel jsem od Jenče, říkal jsem si, někudy tam vlezu, někudy se podívám. A teď jsem viděl tuhle tu cestu, která byla porostlá takovým náletovým lesíkem a tady stály vlastně dva dozorčí s těma červenýma šňůrama, tak jsem viděl, že prostě tam se nedostanu. Já jsem Hájek neznal. Až potom, jako byla taková prozba, nebo spíš odkaz, tak jsem si ten Hájek vzal tak nějak k srdci a zjistil jsem, že tady fakt je místo, které, kde zvláštním způsobem působí Bůh přes Matku Boží. Po komunistickém převratu v únoru 1948 klášter sloužil ještě ke svému původnímu účelu. Nicméně komunistický režim záhy pochopil, že katolická církev je mocenské centrum, které nemůže ovládnout snadno, a proto se rozhodl zlikvidovat její mocenskou základnu, to znamená kláštery, a zbavit církev majetku, který dělal na státu nezávislou. Klášter byl přepaden státní bezpečností v dubnu 1950, násilně byl uzavřen a vznikl zde tábor nucené práce pro kněží a duchovenstvo, který zde fungoval až do roku 1953. Poté tento objekt převzala armáda a postupně zde vybudovala spojovací sklad. Ten zde fungoval až do roku 1992, kdy ho armáda vrátila zpátky církvi. Věčný Otče, obětujeme ti tělo a krev, duši, božství tvého nejmilejšího syna pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám. Tady po staletí až do první republiky chodilo na 60 tisíc poutníků ročně. A žilo tady 20 bratrů ve svém vlastním klášteře. A 40 let totality stačilo k tomu, aby vznikla téměř ruina. Ta odvaha bratrů Františkánů pustit se do rekonstrukce takového objektu je pro nás, pro všechny, velmi inspirující. Stojíme v refektáři kláštera v Hájku. Hájek je novobarokní klášter, který byl postupně stavěn bratry Františkány. Když se podíváte po zdech, jak refektáře, tak v ambitu, objevili jsme při restaurátorském průzkumu spoustu krásných sgrafit. To místo je posvěcené a je tady všude přítomná Panna Maria. My tady uklízíme poutní cestu, děláme to pravidelně dvakrát do roka, protože lidi si pletou tohle místo se smetištěm a nebudete tomu věřit, ale v zimě jsme tady našli rozebraný celý osobní auto. Takže uklízíme a dáváme do pořádku nepořádek. Myslím si, že je snad i naší povinností pomoci a udělat něco pro všechny kolem Hájku, aby mohli sem opět poutníci chodit. Ovšem nelze to dělat brigádnicky. Musí na to být i odborná firma. Příspěvky jdou ze strany věřících, snad nějaké granty, ale ten klášter vlastně byl navrácen v devastovaném stavu. Já nevím, proč stát nepřidá. Nebo obec nepřidá. Když na Hájku dělám jakoukoliv práci, můžu tam kopat, můžu tam jenom sekat trávu, ale jde o to, že cokoliv do Hájku dáte, jakoukoliv energii, tak se mi to přes Matku Marii vrací. To jsem zjistil já na sobě. No, to je taková práce pro radost. Já to vlastně ani nevidím jako práci, já to vidím
spíš jako radost, že můžu něco pro tohle místo udělat, protože to místo potřebuje každou ruku. Tak mě těší, že tady můžu taky svým málem trošičku přispět. Zakladatelem kláštera byli Žďárští ze Žďáru, rod poměrně významný, který zde se usadil na několika místech, na Kladně, v Červeném Újezdci, v Tachlovicích. Panství leželo blízko Prahy, bylo úrodné a tím pádem vlastně bylo velmi výnosné, ale na druhou stranu už v první fázi 30leté války velmi zničené. Klíčovou událostí byl sňatek Floriana Jindřicha Žďárského ze Žďáru s korunou z Martinic. Oni se vzali v době pohnuté, bylo to těsně před Bílou horou, 1620. A tehdy si řekli, zajedeme do Loreta a tam učinili veliký slib, že když se vrátí zdrávy v té těžké době na své panství a narodí se jim syn, tak zde postaví kopii loretánského domku. Syn se narodil a v roce 1623 položili základní kámen a v roce 1625 byla Loreta slavnostně vysvěcena pražským arcibiskupem Arnoštěm z Harchu. Byla to jedna z nejtěžších dob v českých dějinách. Doba 30leté války, doba zničené, spálené země. A vlastně ti první poutníci, kteří sem přicházeli, byli mnohdy vojáci, kteří se zázračně zachránili v bitvě a přišli paně Marii poděkovat. Poutní cesta z Prahy do Hájku vedla kolem kaplí postavených v 18. století. Procesí přicházela z Prahy z některého z kostelů úvozem sem tady na Pohořelec u sochy svatého Jana se zabalila, naložili se na vozy a pouze s poutním křížkem putovali po poutní cestě už dál Strahovskou bránou na pouť do Hájku ven z města. Jako malá holka jsem tady kolem těch kaplí chodila do školy a strašně mě vždycky zajímalo, co to vlastně je a proč tady byly postaveny. Až v dospělosti jsem se začala zajímat více o jejich historii a nakonec jsme založili občanské sdružení, které se rozhodlo vzít si tu poutní cestu pod svou ochranu a tu cestu opečovávat, uklízet a v součinnosti s těmi úřady se snažit, aby se ta památka více dostala do povědomí občanů, aby vlastně nám do budoucna zůstala nadále zachována. Tady na té první kapli vidíme ještě dochované malby, zrestaurované k Panna Marie Hájecká na loretánském domku, který nesli anděle a byly u ní nápisy, které vybízely poutníka, aby Panu Marii následoval do Hájku. Přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny. Pokřtěná jsem byla asi v 6 týdnech, ale do kostela jsem nikdy nechodila, byli jsme nepraktikující. Tak nějak jsem uvěřila sama ve 12 letech. Byl jsem v roce pokřtěný s mojí sestrou a vlastně přišel jsem k víře až díky tady mojí ženě. To měl přijet svatý otec v 97. roce a tak jsem tak jako opatrně nahinka, protože jsem nevěděla, mi odmítnul svatbu v kostele, když jsme se brali a hrozně mě nadchlo, že mi jako řekl, no tak jo, tak půjdeme. I když nebylo pěkný počasí, byla docela i zima, tak stejně to na mě zapůsobilo. Ještě jsme měli tu možnost, že jsme i papeže viděli, jak projížděl kolem nás v tom autě papežským. A v té chvíli jsem začal přemýšlet, že bychom mohli začít navštěvovat vlastně kostel. To říct, já jsem na to čekala, až to řekne, aby jsme mohli začít chodit spolu. A my už vlastně v té době začali i přemýšlet nad tím, že bychom se právě církevně oddali. Až po těch 3 letech jsme měli přesně na den tu druhou svatbu, tak jsem říkala tak a teď je to konečně tak, jak jsem si to přála.
já nevím, jakože jsem se sklidnil, prostě všechny věci, které přichází, to znamená i ty špatné věci, tak beru je, jakože to tak má být, že jsou to určitý zkoušky a nic nikomu nevyčítám, ani Pánu Bohu, ani nikomu jinému. Beru to tak, že to je. První poutníci sem zřejmě začali putovat už těsně po roce 1623-1624. Už z roku 1625 víme o prvních zázracích, protože na každém poutním místě byla vedena kniha zázraků, kam se jednotlivé, ale zdůrazňuju ověřené zázraky zapisovaly. Takové vlastně tady pro Hájek máme dochované minimálně dvě. Byla to mnohdy zázračná uzdravení přímo tady na místě za pomoci léčivé vody z jedné nebo ze druhé studně. Ale kolikrát to byly zázraky, které se odehrály někde mimo prostor toho poutního místa. Dejme tomu, někdo spadnul z lešení a nic se mu nestalo, někoho přejel vůz a podobně. Je hrozně zajímavý, že člověk tam přijde, teď vidí tu ruinu, ale stejně to na něj hrozně zapůsobí to místo. A zapůsobilo to i na dceru, tak říká, tady je to krásný a škoda, že táta nejel a to je taková škoda, příště musíme jet všichni. A dcera i s mojí ženou doma říkali, jak je to úžasný, že tam mám jet a takový, a já přesně na tohle nefunguji. Ale pak jsem chtěl mít doma pokoj, tak jsem jednou, když byla pouť, tak jsem se rozhodl, že teda s nima pojedu. A opravdu mě to vtáhlo, to místo. No, ale to setkání s Františkány, to přišlo až později. Je to ta duchovní vrstvenatost tohoto místa. To vyzařování. Ten háj, i tou podobou jsem lidi přitahoval. Lidi sem přicházeli. Ale málo kdo ví, že kromě těch poutí a těch památek, které tady nashromáždili, je to svaté pole. Svaté pole, protože tady jsou pochováni jenom františkáni, 124 řeholníků, ale i laici, přátelé a příznivci Hájku. Asi 43 hrobů bychom našli mezi ambity. Prostě chtěli být pochováni blízko k paní Marii. Když jsme chtěli jezdit na Hájek, tak jsme si říkali, jak nám to asi tak dlouho bude trvat. My jsme zkoušeli, že bylo před další poutní sezónou, děti povyrostly, tak jsme potřebovali vědět, za jak dlouho tam dorazíme. V dubnu, když začalo být tak pěkně, tak jsme vyrazili na kolech a tady kousek před Hájkem, asi 300 metrů, nás chytl pěkný takový ledový slivák. Zastavili jsme před bránou, tak mě napadlo zkusit tady chytnout za kliku. A ejhle, ono bylo otevříno, tak jsem říkal, no je to drzí, není to drzí, no zkusíme vlíct dovnitř, uvidíme, třeba nás nikdo nevyhodí. Tak jsme si tam schovali kola, postavili jsme se tam a najednou vidíme, jak se otevřou hlavní dveře od kláštera a on tam stál bratr Vianej, usmíval se a mával na nás. Pojďte dál, pojďte na čaj. My jsme měli nejdřív strach, že jo, protože jsme si říkali, viděli jsme vlastně poprvé zblízka Františkána v hábitu, to jsme si říkali, aby náhodou. A bylo to určitě rozhodující, protože jsme zjistili, že bratři jsou úplně normální lidi, jako každý jiný. Františkáni přišli na toto místo na pozvání pánů kladenských, žďárských, Martinců, kteří, když viděli, že tady kaple, kterou nechali zbudovat, tam měli nad ní patronát a ta kaple byla místem velkých poutí a neměli kdo střežit, tak chtěli, aby tady byl nějaký řád, který by se o toto místo a o tu kapli staral. V roce 1659 je sem pozval František Adam Eusebius, ten vymodlený syn vlastně zakladatele k hájecké kaple. Bydleli nejdříve v těchto prostorách, té původní poustevny, která byla poblíž Lodety, a odsud připravovali ten projekt budování kláštera, které se začala stavět až 3 roky poté. V roce 1662 tady vytrskl pramen, který byl zasvěcen paní Marii. Všichni poutníci to vnímali jako boží zásah. Podle pověstí vlastně začal být léčivý, že se lidé začali uzdravovat při jeho dotyku, napití, omytí očí. Ta voda je v hloubce 20 metrů. Zásobuje
Teď vlastně celý areál kláštera, který tu máme, tak je zasvojený touto vodou. A zajímavost, která tady je, nad tím pramenem vojáci měli záchody. Nicméně v okolí armáda měla i další své objekty jako protiletadlové postavení chránící Prahu. Je tady blízko letiště a byly zde uloženy rakety a i odpalovací zařízení těch raket, které byly neustále v pohotovosti a hlídaly vzdušný prostor nad Prahou. Tadle to je poslední kaple na Hájecké cestě, poslední 20. Dobrý den, poslední 20. kaple na Hájecké cestě, která vlastně signalizovala poutníkům, že se blíží ke svému cíli, a bylo to znamení pro to, aby se upravili, rozbalili korouhve, ozdobili sochy a vstupovali slavnostně vystrojeni do Hájeckého kláštera. Protože ti, co přicházeli po této cestě z Prahy, přicházeli většinou v předvečer, tak bděli v ambitech, bděli na modlitbách, zpovídali se a čekali na ten slavnostní druhý den, kdy začala ta velká pouť. Hospodin chrání svůj lid jako střítelnici svého oka. Aleluja. Hospodin má síla a statečnost. Pod tímto kamenem je uloženo srdce zakladatele kláštera Františka Adama Eusebia, neboť měl toto místo velice rád. Jeho tělo je pak pochováno v katedrále svatého Víta v Praze. Rabě František Eusebius si při stavbě kláštera vyhradil toto západní křídlo, aby byl co nejblíž bratřím. Sám totiž byl františkánským terciářem a když zemřel, tak chtěl být pohřben ve františkánském hábitě a tady někde v těchto prostorách pak visel jeho obraz, který když přišla armáda, tak byl někde zašantročen, nevíme kde. Mnohokrát se mi stalo, že jsem mluvil s poutníky, kteří byli i nevěřící, kteří tam přišli jenom proto, že šli kolem náhodou, viděli otevřený vrata, tak vstoupili do kláštera a odcházeli úplně jiný. Prostě to místo je ovlivní. To je Tau, to je kříž svatého Františka. On vlastně svatý František, se mu strašně líbilo z celý abecedy nejvíc písmenko T, protože mu připomínalo kříž. A tak si ho vzal jako za svůj podpis, takže si tím téčkem podepisoval. My s ženou jsme u terciářů. A ne, že teda by tohle nosili terciáři, ale to spíš tady máme, že jsme na Hájku, tak jenom, že patříme sem Františkánům. Jsem Františka Římská a manžel je Maximilián Kolbe. O třetím řádu svatého Františka jsem se dozvěděla z internetu, že svatý František založil františkány, klarisky a co mě hrozně zaujalo, že existuje ještě třetí řád pro laiky, kde vlastně můžou být úplně všichni. Je to taková rodina. A mně se to strašně líbilo, ale samozřejmě mě nenapadlo vstupovat do nějakého řádu, ale žena už to měla naštudovaný a já jsem to vlastně sám ženě řekl, že bychom mohli se začít zajímat o ten třetí řád. Došlo to tak daleko, že jsme dneska teda u toho třetího řádu svatého Františka jako terciáři, zatím teda jako novici. Jako řeholníci máme povinnost se modlit breviář, což je modlitba církve, a i víc jako myslet na druhý. To je asi jediná povinnost, kterou my máme. Jinak všechno ostatní, to jsou věci, které jsme dělali předtím, takže se to nějak neliší. Žít podle svatého Františka neznamená, že budeme bydlet v jeskyni nebo pod mostem. Jde vlastně o to, že nesmíme klást peníze na první místo nebo majetek, nemusíme mít ty nejluxusnější věci. Samozřejmě nemůžeme žít bez peněz, protože musíme zabezpečit chod domácnosti, poplatit nájem, zabezpečit děti, nakrmit je, ale prostě nehromadit majetek.
Na rozdíl od dnešní společnosti, která na prvním místě má materiální hodnoty a kariéru, a když se koukneme na Hájek, tak vidíme, v jakém stavu ten klášter dopad. V tomto ambitu bývala kaple svatého Františka z Assisi. Zde byla německá kazatelna, na druhé straně byla takzvaná česká. Pak zde byla kaple svatého Antonína z Padovy. Oltář je z kamene, což je veliká vzácnost. No a pozadí je pak kaple svatého Kříže. Byly zde lavice a v jednotlivých výklencích zpovědnice a zde i novicové dávali své sliby řádu. Na tomto místě byl původně oltář Panny Marie Pasovské. Krásný, velký a pronikal až nahoru do Niky, která teda spojuje ten prostor s prvním patrem. A bratři, kteří za dvě světové války vstupovali do noviciátu, jak měli tady noviciát v klášteru v Hájku, a na tomto místě skládali své první řeholní sliby. A pak, když sem přišla armáda, tak všechno se zlikvidovalo. A na tomto místě, protože je to propojené s prvním patrem, vybudovali takový primitivní výtah a toto místo takým způsobem znesvětili. Poté, když se nám ten klášter vrátil, tak před 3 lety jsem nechal toto místo obnovit aspoň do této podoby a je to krásné místo, kde se skutečně dobře slouží mše svatá. Určitě Hájek se hrál roli v našem vstupu do řádu, protože si myslím, že by to manžela asi až tak nenadchlo, kdyby nebylo Hájku. Když člověk má něco v sobě, já nevím, dejme tomu, v mém případě je to strach, tak já, když jsem tady, já se nebojím něčeho. Jo, a občas venku se bojím i vlastní hostinu, takže prostě tady jsou úžasní lidi, vždycky pomůžu, vždycky poslouchají, vždycky prostě se s tebou popovídají, nikdo ti neřekne, neodmítne, a všichni jsou slušní, prostě je to úžasný, je to božský. Hájek to je takové milé místo, které přirostlo k srdci. Člověk se tu cítí jako doma. Ten genius locí tady funguje na plné obrátky. To místo je promodlené a je to cítit. Mocně zasáhl svým ramenem. Rozptýlil ty, do srdci smýšlejí pyšně. Mocné se sadil strůnu a ponížené povýšil. Já jsem člověk, který vyrůstal v prostředí, který 1000 let formovalo křesťanství, takže nějaký vztah k tomu mám, ale přímo nevyznávám žádnou víru. Tady vám můžu věnovat mapu do Hájku. Všechno, co vydělám třeba přednáškami, které poutní cestě věnuji, nebo honoráři, které mám za některé otištěné články, tak to prostředky já věnuju na obnovu a ochranu poutní cesty. Tajemství Hájku je v těch 400 letech, kdy byl postupně budován a postupně přitahoval poutníky a o ty poutníky se staral. Nejenom o jejich blaho při té pouti, ale o to, co ten Hájek pro nás, pro všecky znamená, to je o to duchovno. Je tady přítomna Panna Maria. Myslím, že pro věřící, ale i pro ty, kteří ještě si myslí, že nevěří, tak když přijdou na hájeckou pouť, tak poznají její přítomnost. Protože bolest se tu umenší a radost se tu znásobí. Thank you.
Jako řád zatím nepočítáme, že bychom se sem nastěhovali, ale výhledově se tomu rozhodně nebráníme. To určitě ukáže čas. A dobrý den, pěkně vítám. A jinak i to, toto místo je skutečně místem setkávání. Jako řád jsme skutečně otevřeni pro všechny, pro věřící, nevěřící, pro každého, kdo přichází. I když tu jako nebydlíme, tak tu prostě jsme.